Dobrý den, to dnešní personalistické okénko bude na téma vzdělávání. Asi pro vás nebude překvapením, že nejúspěšnější kandidáti na současném trhu práce jsou kandidáti technicky vzdělaní a v podstatě nezáleží na tom, jestli mají učňovský obor, středoškolské nebo vysokoškolské vzdělání, záleží na tom samozřejmě v tom smyslu, kam na jakou pozici se hlásí, ale všichni tyto kandidáti jsou víceméně úspěšní na trhu. Pokud k tomu mají ještě znalost cizích jazyků, tak se můžou dostávat do velmi zajímavých firm na velmi zajímavé projekty a vydělávat velmi zajímavé peníze. Ruku na srdce, ne všichni máme na to, aby jsme vystudovali technický obor nebo aby jsme byli dobří jazykáři. Co mě ale trápí v dnešní době je, že pokud v těchto oblastech jsme dobří, tak mně přijde hrozná škoda, že toho nevyužijeme třeba při studiu. Přichází nám sem spoustu kandidátů, ať už absolventů, nebo i už zkušenějších kandidátů, kteří nevyužili tu dobu třeba na té střední škole, aby se opravdu se zápalem učili ten daný obor nebo ty jazyky, které jim ta škola nabídla. Opakovaně se setkáváme s absolventy, kteří nejsou schopni vůbec promluvit v cizím jazyce a to třeba odmaturovali a měli jedničku, dvojku. Říkám si, kde je chyba, jestli ta škola nás pořád učí tím systémem jako opakování, nebo ty žáci nejsou motivovaní, aby se sami vzdělávali. Asi chyba možná bude na obou stranách, to tady asi spolu nevyřešíme. Mě spíš zajímá ten pohled těch samotných žáků a studentů, protože se tady setkáváme i s učiteli, kteří odchází z toho vzdělávacího systému nebo chtějí odejít většinou po 10-20 letech, protože jsou znechuceni vlastně tím, jak ty žáci a studenti v dnešní době nejsou motivovaní k tomu, aby se vzdělávali. Není to samozřejmě u všech, je určitě nějaká vždycky malá skupinka v té dané třídě, která má zájem o to vzdělávání, ale to takový nějaký obecný jev a přijde mi to jako velká škoda, protože pokud teda už jsme si vybrali nějakou tu školu a ne vždy jsme si asi vybrali úplně správně, protože co my můžeme v 15-16 letech vědět o tom, co by nás bavilo, většinou na to přicházíme až třeba v rámci té střední školy, že třeba to úplně jako není ono, ale to neznamená, že se nemůžeme třeba po ukončení té střední školy vrhnout na vysokou školu nebo na nějaké další vzdělávání, které už si vybereme vědomně s tím, že už víme, co nás baví a nebaví. Těch možností v dnešní době je opravdu spousta a je velká škoda, že toho většinou kandidáti nevyužívají. Jo. Taky třeba maminky na mateřské rodičovské dovolené nám, že jo, přichází sem po několika letech strávím na rodičovské dovolené a dost často za sebou mají prostě jenom mateřskou a rodičovskou dovolenou. Přitom je teď tolik možností, kdy se můžou vzdělávat, jsou různé programy s docházkou zdarma, kde prostě se můžou nějakým způsobem rozvíjet, učit se nějaké další odborné znalosti, i jazykové kurzy, že si říkám, proč toho ty maminky nevyužijí, můžou se vymlouvat na hlídání dětí, ale to už taky není úplně oprávněná výmluva, protože většina těch programů je dělaných tak, že nabízí se i hlídání dětí. Spíš si myslím, že to je takový jako jev celkově nějakým způsobem vnímání našeho světa. Jsou lidi, kteří prostě mají potřebu se pořád dál jako vzdělávat a rozšiřovat si své znalosti a být pořád lepší a lepší. Tyhle ty lidi my vítáme a vítají je většinou i firmy, že vidí, že na sobě pracovali za svůj život, že mají té firmě co nabídnout. Na druhou stranu se setkáváme s lidmi, ať už jsou to absolventi nebo ty maminky vracející se třeba z rodičovské mateřství, nebo jsou to i klasičtí zaměstnanci, kteří mají takový ten přístup, jako studuju tu školu a udělám si prostě, co se po mně chce, nebo v práci pracuju do výši svého platu a víc po mně nechtějte. Přijde mně to jako obrovská škoda. Když už něco dělám, tak to přece dělejme to s nějakým jako nasazením. Snažme se z toho času, který jsme tou danou činností, tím vzděláním věnovali, tak to z toho vytěžit maximum.
Vždyť přece si myslím, o to jde, ať potom jako netvrdíme někdy, že jsme 4 roky něco studovali a někde jsme tam jenom absolvovali docházku, přijde mě to jako velká škoda. A myslím si, že my jako rodiče, co třeba máme malé děti a třeba i to vzdělávání teprve čeká, tak my svým vlastním příkladem můžeme ukazovat dětem, že to jde, že pořád se prostě nějakým způsobem rozvíjíme, ať už osobnostně, tak i odborně, a ty děti v tom uvidí dobrý příklad. Takže bych chtěla tímto apelovat na rodiče, chtěla bych apelovat i na samotné uchazeče, absolventy, aby se nebáli jít do té praxe, aby když třeba vy jako studenti studujete nějakou školu, tak běžte do té praxe zároveň. Není nic horšího, než když přijdete k zaměstnavateli, máte vystudovanou střední nebo i v horším ještě případě vysokou školu a teď se vás zeptají, jestli jste třeba něco dělali při té škole, vy řeknete, že ne, že jste se plně věnovali studiu. Jako přijde mi to jako hrozná škoda, jako snad kromě nějaké jako lékařské fakulty, tak jako neznám školu, kde by se nedalo studium spojit s vyděláváním peněz nějakými studentskými brigádami. A jako vemte si ten konkrétní příklad, když k zaměstnavateli přijdou třeba profilově stejní kandidáti, jsou to třeba 2 absolventi se stejně vystudovanou školou, se stejnými třeba jazykovými znalostmi a jeden prokáže, že byl na nějakých studentských brigádách a druhý prostě bude tvrdit, že se tomu nemohl věnovat, já nevím, z různých prostě důvodů, tak koho byste si vybrali do té firmy? No já si myslím, že většina se shodne, že byste si vybrali toho kandidáta, který už tou praxi nějakým způsobem prošel. A nemusí to být praxe v tom daném oboru, kterou studujete, i když to je samozřejmě ideální, ale ne vždy se to podaří. Ale ukazujete tím vlastně, že jste už získali nějaké pracovní návyky, že víte, co je vydělávání peněz, že dokážete být samostatný, zodpovědný sami za sebe. A to si myslím, že je docela fajn přístup a i tenhle ten přístup ocení určitě váš nový zaměstnavatel. Takže jenom pokud bych to zhrnula, vzdělávejme se a nekrňme.